Nějak to mezi těma dvěmi neklape. Pardon? Nějak to mezi... nějak to mezi těma dvěma neklape. Poslední době se věnuji tedy především dabingu a možná by vaší pozornosti neměla ujít role, kterou jsem dabovala, a sice je to film o matce Tereze, což mě strašně zajímalo jednak svým tématem a potom, že matku Terezu hrála slavná americká herečka Olivia Hussey, která kdysi hrála hlavní roli v Zeffirelliho Romeo a Julie, takže to bylo pro mě takový teda krásný setkání. No a takže tam mě můžete slyšet a vidět byste mě mohli ve filmu, který natočil Jiří Svoboda na podzim, který se jmenuje Jasnovidec, a je to film o Hanusenovi, což byl vlastně takový iluzionista. Tak hrála jsem doktorku Brejškovou, soudní auskultantku, což byla velmi přísná, tvrdá a nepříjemná žena, což byla vlastně role, s kterou já jsem se v podstatě setkala asi poprvé v životě, protože jsem vždycky hrála buď teda princezny nebo nějaké křehké ženy a dívky. A to bylo teda pro mě jako hrozně zajímavé a hrozně mě to bavilo. Tak v současné době, kromě teda řekněme dabingu, kde pravidelně pracuji, bohužel v té filmové práci zatím konkrétního teda nemám nic, dělala jsem nějaké konkurzy, tak to zatím mě můžete držet palce, jestli to třeba vyjde nebo ne, ale kromě toho jsem začala teďka pracovat v takové naší rodinné firmě, a takže tam dělám vlastně takovou docela zajímavou práci, protože vozíme přístroje, které měří v krvi CO2 a jsou v podstatě určeny pro lékařství a jsou pro lidi, kteří se snaží odnaučit se kouřit. A protože já jsem vůbec člověk, kterého dost trápí jako ekologie a podobné věci, tak mě tohle to vlastně hrozně zajímá. Jsem známá mezi kolegy tím, že jsem teda zapřísáhlý nekuřák a běhec kuřáků. Takže vlastně jsem teďka začala dělat tuhle tu práci. Bych to trochu zobecnila, taky jsem teďka založila občanské sdružení Akcie přírody, a týká se to prostě toho, že popravdě řečeno v poslední době mě trošku jako děsí ta ekologická situace, která je všude, vidím jenom kamiony, staví se administrativní budovy, prostě obrovský obchodáky, a moc se mi to nelíbí a připadá mi, že vlastně spousta lidí se na to nečinně dívá a říká si to, jednou se třeba samo změní, nebo jenomže nezmění, takže proto jsem se vlastně i já rozhodla, že budu proti tomu teda aktivně bojovat, takže se ze mě stala taková ekologická bojovnice.